Tak, ahoj. Já bych teda jenom upřesnil, jak jsem slíbil, že fakturovátko jsme byli tak v roce 2009, když jsme začínali. Od té doby jsme přidali, kromě té správy faktur a ulehčení všeho kolem fakturace, jako jsou upomínky, párování, plateb, tak jsme přidali evidenci nákladů, komunikaci s účetní, perfektní statistiky, nějaký základní finanční plánování, možnost pozvat lidi do té aplikace, kterým přidělíte nejenom, že mají právo na čtení v té aplikaci nebo zápis, ale můžete jim přidělit, že mají třeba právo vidět jenom náklady a nic jiného a tak podobně. Ale dneska jsem tu proto, abych vám vyprávěl dávný příběh z dávných let, z roku 2013, kdy jsme začali, nebo kdy jsme byli asi ve čtyřech lidech ještě tenkrát a z toho dva byly nejspíš na částečný úvazek jenom. Byli jsme maličká firmička s obratem, za 2013 jsme mohli mít tak, já nevím, nějak něco ze spodní strany milion, nějakých 750 tisíc nebo tak. Ale o čem chci mluvit je o tom, jak jsme zmršili vývoj mobilních aplikací. To jsme jako, jak jsme to brutálně uřídili. Pro kontext, 2013. iPhony. V té době jich bylo tak 350 milionů prodaných. Byl aktuální iPhone 5. Náš příběh tady začne v červnu, tak zhruba 2013. Takže v září, říjnu 2013 vyšel 5S. Myslím, že vyšlo iOS 7 v té době a my jsme jakoby cítili, že prostě byla to taková ta doba, jo, ty prodeje letěly prostě nahoru, Android měl už v té době taky slušnou základnu, už dohnal ten náskok víceméně a my jsme to cítili tak, že je víceméně jasný, že já se musím takhle cvakat, že všechny telefony budou smartfony, jo, že prostě co stojí za řeč o tom mluvit, bude, každý bude mít smartphone, to znamená, že potenciálně každý by mohl mít to naše fakturovátko, jak jsme říkali, by mohl mít to mobilu, a takže je tam nějaká příležitost. Jo? A v této době za náma přišli lidi z firmy Eki, kteří řekli, hele, my tu vaši aplikaci používáme, hrozně se nám líbí, a chybí nám aplikace na iOS. A oni dělají mobilní apky, takže my ji pro vás uděláme i tu na Android a uděláme ji na vlastní náklady, protože ji pak budeme prodávat za nějaký drobný a od vás vlastně chceme jenom to, jakože od nás, že chtějí jenom to, že zaštítíte to jako marketingově, řeknete, že to jsou oficiální apky pro Fakturoid, že jsme je dělali my, jako Eki, a pomůžete nám trošku s API. My jsme už v té době jako měli API, ale samozřejmě nebylo připravený na to, že přes něj budou běžet registrace v těch apkách a tak, ale to bylo relativně drobný práce, to nebylo až tak složitý. Čili takhle to začalo, nám se to líbilo, protože, jak jsem říkal, v tom obratově ani kapacitama rozhodně lidí jsme nemohli pomýšlet na to, že bychom si je udělali sami, nikdo to u nás neuměl, neměli jsme peníze přímo na to je zaplatit, aby to někdo udělal. Takže jako jsme v zásadě v tom červnu 2013 jsme si jako řekli OK, to zní dobře, začněte na tom dělat a ta biznisová stránka byla nahozená teda tak, že oni si za to řeknou, budou to prostě prodávat na tom App Store, ten zisk z toho bude jejich a my budeme mít apky. No, ale postupně, jo, musím cvakat takhle, postupně jsme tak jako začali přemýšlet. Jsme si říkali, no ten App Store, tam je fakt hodně lidí, že jo, to je prostě jako hrozný potenciál, protože my v té době, a tomu to platí hodně dneska, nejvíc lidí máme z toho, že nás někdo doporučí, anebo že si nás najdou přes PPCčka. A tady byl prostě potenciál se dostat přes desítky tisíc lidí, na tom App Store, který, dejme tomu, jo, jsou, jakoby, že nejsou v tom stavu, že by věděli, že mají hledat nějakou aplikaci. Třeba na to narazili prostě v té kategorii účetnictví a tak. Když jsme říkali, sakra, no jo, tak to je ale, to je dobrý, to je hrozný potenciál. No a, no jo, ale teď oni budou tu apku si stáhnou a ta apka
možná bude to jediné, co uvidí, že ani ten web jako na něj nepůjdou, budou to používat z té apky. A teď jako, no jo, tak oni budou mít jako tu loajalitu, bude k té apce, možná ani o nás nebudou vědět. A co když se jako s EKI nějak nepohodneme a teď my tam přesuneme ty lidi, jako co teďka už máme, jim řekneme, ať si stáhnou tuhle aplikaci a do toho tam přijdou ty tisíce lidí jako zvenku. No a co když jako se pak nějak rozhašteříme a teď oni jako co, si můžou dohodnout s někým jiným, přehodějí to API na něco jiného, nebo si udělají svoji, jako, tak jsme jako takhle postupně se dopracovali do takového menšího panického stavu, kdy jsme si říkali, no to jako my musíme na tou aplikaci mít trošku kontrolu nějakou. Tak jsme začali řešit různý schémata provizí, že hele, vy, ta aplikace vlastně budou naše a vy to dostanete zaplacený z nějakých provizí, pak jsme zkoušeli různě, vlastně něco jako zaplatíme rovnou a k tomu ty provize. Ve výsledku prostě během, to se táhlo, jaký na tom dělalo, a někdy, a táhlo se to až do začátku 2015, čili roka půl. My jsme mezi tím taky vyrostli trošku zase a finančně, takže jsme asi mohli dovolit uvažovat trochu jinak. A na začátku toho roku jsme došli prostě k tomu, že my ty aplikace budeme muset koupit. To musím si vysílat takhle. A že to je jediný, jak to může mít pod kontrolou rozumně a jak to držet do budoucnosti. Tak teďka, když vám tohle řekl, jako dává vám to smysl, tak jak jsem tak uvažoval, přibrám to, že to všechno je, no ne, dává to smysl, ne? No to nechám trošku usednout ještě. Byla samozřejmě pán strašná kravina, celá ta úvaha, prostě tohle všechno, co mě, to bylo prostě, zpětně to vidím jako, že mně není jasný, jak jsme takhle mohli uvažovat. My máme fakturoidu jádro 3 lidí, který řeší tyhle ty strategické věci. Jsme všichni celkem dost chytrý lidi, ale prostě někdy, já nevím, jestli hrajete, znáte hru Dominion, nebo prostě ono to se projevuje i v jiných hrách, jo. Já o sobě vím, nebo jsem si pak všimnul zpětně, že mám tendence vždycky dělat jako komplikovaný balíky v té hře. Příliš komplikovaný strategie, kde by mnohem jednodušší byla efektivnější a s menším rizikem a tak. Tady to byl ukázkový případ, jo. Protože, co se stalo? My jsme teda ty aplikace se dotáhli, EKI je dodělalo, ty aplikace vypadaly moc hezky, my jsme se samozřejmě dohodli, že teda, když je koupíme, tak jsme se na ně šli podívat, jako by na ten kód přímo u nich, my jsme byli vlastníci toho kódu, byl ten App Store, to bylo registrovaný prostě pod nás, pod Factoroidem. Kluci, Lukáš s Edou, jsou Railsoví vojáři, ale tak nějak si říkali, že to jako jsou schopní posoudit, v jakým stavu jsou ty aplikace, koukli na to, říkali si, jo, dobrý. A, takže jsme to koupili, dotáhlo se to, pustilo se to a teď jsme čekali ty... No a co se nestalo? Od začátku vlastně počet registrací z těch apek byl nějakých kolem 50 měsíčně. Jo? To jsou čísla, které jsme dělali. Tenkrát jsme dělali, já nevím, za 3-4 dny přes web, teď to ani stojí za řeč. To prostě, jo? Z tohohle pohledu vlastně to hlavní, z čeho jsme měli největší strach, se ukázalo jako naprosto jako, vůbec... Obávat se, že něco bude strašně úspěšný, jo? To pozor. To prostě fakt ne. No, ale tím to jako teprve vlastně začalo to vystřízlivění, jo? To problém pak byl, že nám jsme si tak jako všimli, že my vlastně samozřejmě ty aplikace vůbec nejsme schopní v nich nic dělat, jakože měnit, jo? To je prostě udělané v technologii, které my vůbec nerozumíme. A dělá to nějaká externí firma. A teď, když my jsme pak přišli s tím, OK, jsou tam nějaký bugfixy, tak jsme se trošku dohadovali, co jsou ještě bugfixy, které měly být správně udělané a co už jako nejsou bugfixy a že už to musíme jaký začít platit. A pak najednou jsme zjistili, hele, my jsme vlastně přidali do Factoridu náklady, které tady vůbec nejsou. A jsme si to tak jako nechali nacenit, co by to stálo vyvinout.
a zjistili jsme, že to jako vůbec nedává smysl, protože kromě toho, že teda bychom museli zaplatit částky, které pro nás v té době nepřipadaly v úvahu, tak to taky je jakoby odřídit ten vývoj, který my řídíme u sebe v nějakém svém týmu, tak ho odřídit ještě v nějaké jiné firmě s jejich lidma, protože prostě ta business logika jako toho, jak ty náklady mají fungovat v tom, to je vlastně jako pracovat pro Android, pro iOS znova na tom všem, co my už jsme tam dělali. A to prostě jako nedává smysl. Jo? Finančně neutažitelný a časově nezvladatelný, prostě úplně jako zase jedna z věcí, jak to, že nám tohle nedošlo na začátku, jo? To prostě nevím, já nevím, prostě nám to nedošlo. A takže ty aplikace od 2.15 se na ně prakticky nešáhlo. Jsou prostě tak, jak jsou. Něco se tam dělali, nějaký bugfixy, tuším, že někdy nějaký iOS 8 udělalo možná, že nefungovaly vůbec, tak to se aspoň fixlo, že tam fungovaly. Ale od té doby veškeré změny rozlišení iPhoneu, nic z toho jsme nereflektovali, prostě není na to, teď už by na to byly i peníze, ale mezi tím my jsme vyvinuli novou verzi Factoidu, která už je mobile first a to je povídání na jiný ten, to se tak můžeme v otázkách k tomu dostat, ale prostě pro nás už teďka nedává smysl do těch aplikací investovat a nějaké zachraňovat. My prostě uděláme nový přes mobilní obálku a protože nová verze Factoidu běží na Turbolinks, takže vlastně to bude... Jestli víte, jak funguje Basecamp na mobilu, tak oni mají jakože nativní apky, ale je to vlastně obálka nativní, v který běží normálně webová verze a je to nerozpoznatelný od toho, že máte nativní apku. Tak takhle bude nová verze pak těch našich apek. Ale už teď vlastně, když někdo napíše, hele, mně v té vaší mobilní apce nefunguje něco, a my to víme, že my se omlouváme, my to víme, ty apky jsou prostě jako víceméně ve stručně, co ty popíšeme, že jsou mrtví. A použijte na mobilu normálně v browseru Factoroid, je tam rychlej, jsou tam všechny funkce, prostě je to mnohem lepší než ty naše mobilní apky. My je tam na tom storu teďka necháváme, protože furt těch 50 registrací dělají, a ty lidi, když se ozvou, tak my je prostě převedeme na tu webovou verzi. A takhle si v tomhle stavu to je teď. A já jsem vlastně nějaký poučení z toho říkal, ale nemějte velký oči v tom, že jo, my jsme prostě viděli ty registrace a teď jsme začali uvažovat, co to bude znamenat. A prostě jsme to hrozně komplikovali jako do uvažování toho, že by i kdyby tam přišli tisíce lidí, i kdyby prostě ta aplikace přitáhla tolik lidí, kteří by převážili vlastně tu naši bázi, tak jako je nemoc reálný, že by EKI pak jako chtělo převíst nějak na nějaký svoje API, jako dělat tuhle aplikaci znova. To byly prostě úplně zbytečné obavy. Jo, to o tom rozhodování to se váže k tomu, že ty kluci koukli na ty mobilní apky a mysleli si, že jsou schopní posoudit, jak jsou udělaný. My jsme potom časem jsme zkoušeli oslovit jinou firmu, jestli by nebyli schopní tam dělat nějaké přeci jenom změny. To bylo ještě, já nevím, třeba 2-3 roky zpátky už. Jo. A ona na to koukli a řekli, hele, ty apky jsou strašně špatně udělaný. Jako, ten prostě, a my jsme se pak dozvěděli, že ta iOSková apka to dělal feký nějaký člověk, který tam byl jako student, že to měl vlastně jako svoji nějakou práci do školy, že to bylo tím, jak to vznikalo u nich taky, že to byl jako boční projekt, jo? Pro ně to bylo, máme nějaký kapacity, tak uděláme tyhle apky, no a my jsme to pak převzali a neudělali jsme, jako, jak se říká, due diligence, nepozvali jsme si někoho, kdo by tomu rozuměl a řekl nám, jo, že to není úplně dobrý. A ty důsledky domýšlet, no to samozřejmě zpětně už pak je vždycky jasný, jo? Domyslet to, že, ale měli jsme být schopni domyslet to, že hele, když uděláme ty apky, tak my pak tam nebudeme schopni dělat žádný změny. To prostě je nereálný držet vývoj toho všeho, co se děje u nás a duplikovat, triplikovat to pro iOS a Android s cizím týmem to někde řídit. My jsme absolutně neměli peníze na to najmout ty lidi interně. Prostě, no. Takže to jsou asi naše poučení z tohohle. Ale ještě, jo, to je moje myšlenka taková, potom vůbec, že tohle je vlastně ještě dobrý. Tohle, když člověk
dojde k tomuhle, že už mu pak je jako jasný, co se stalo, tak to je ještě fajn. Mě jako teďka poslední dobou trápí takový ty cesty toho, že vy víte, OK, tak my teďka děláme jako tohle, ale možná, kdybychom dělali tohle, tak by to mělo mnohem lepší jako dopad. Jo? Že to rozhodování, ta prioritizace toho, co má v ten moment největší dopad, jako co je to, co bychom vlastně měli dělat, jo? Jestli když teďka, nevím, to jsou interní informace, můžu říkat, co děláme, ale nebylo by lepší prostě investovat tu energii třeba na to, aby jsme na webu udělali demoučet, že když ty lidi přijdou, a tak by si nemuseli registrovat, klikli by si, otevřel by se jim demoučet, tam by viděli, jak to je. Jo. Prostě tohle to je taková ta moje paranoia, že to vlastně můžou být větší fuck-upy, o kterých ani nevíme, ani se to nikdy nedozvíme, že byli. Že to byla nějaká šance, že jsme mohli něco udělat. Ale to je fakt spíš jako paranoia. No. To se člověk nesmí tím tak úplně trápit. A to je za mě teďka všechno už. Jo, ještě mám úkol říct, že nabíráme lidi. Hledáme Railsový backendisty momentálně a člověka na support. Takže tak jo, Honzo, díky moc, zatleskáme. A samozřejmě máme ještě chvilku na dotazy, takže klidně zvedejte ruce, kdo máte dotaz, a tady moje drahá polovička Petr Sáckařská přiběhne. A zatím se nikdo nehlásí, tak já bych se zeptal, ty jsi Honzo říkal, že jako není úplně dobrý obávat se toho vlastně, že jo, že obávat se předčasně úspěchu. Ano, tak čeho je dobrý se obávat podle tvých zkušeností? Jo, tak toho je hodně, já jsem paranoidní dost. Jako. Jak říkám, teď mě nejvíc trápí ta prioritizace, no, to, jak vidíš, kolik věcí potenciálně můžeš dělat, částečně jako se můžeš odrazit od toho, jak moc to lidi chtějí, ale taky zase víš, že ty lidi prostě nenapadne to, co tebe, že oni nedokážou domyslet ty věci. Jo, prostě třeba my máme, to je zase interní. Hele, v pohodě, záznam sice pořizujem, ale nebyl zveřejněný ani ten, co proběhnul před rokem, takže. Prostě jsou nějaký funkce, které máme připravený víceméně a potřebou třeba dotáhnout s nějakým partnerem tu obchodní strategii a něco takového. A teď my zase děláme do toho jiné věci a teď je to jako, no to prostě, to je to nejhorší, s čím se potýkáme. Prostě. Jak prioritizovat, jak poznat, že ty věci mají větší dopad. Jaký atributy teda na to používáte? Jako třeba to, jak se něco používá? Jo, ale my jsme, jak se to jmenovalo, narazili jsme na nějaký, jak to bylo, IC framework, jakože to je impact, cost a co bylo to další, effort. V podstatě jde o to, že nějak, ale ve výsledku je to stejně o nějakým feelingu, který tak nějak se snažíš podpořit datama, ale vždycky to je jako feeling. Prostě je to o tom, že jaký si myslíme, že to bude mít dopad, kolik to jakože bude stát a to tady byl cost a effort, to je to stejný. Už to nepamatuju. Ale bylo to, prostě snažíš se nějak vyjádřit to, jo, confidence, to totiž bylo. Jaký to bude mít dopad, jak jsme si jistí, že to ten dopad bude mít a kolik to bude stát. A takhle si jakoby na podle těch bodů dáš každému podle každé téhle vlastnosti 5 bodů a ten štrůdl toho, co tam jakoby potenciálně vidíš, tak si také seřadíš a ono ti to trošku pomůže, že když něco dostane 15, nedostalo nic, ale když něco dostane 12 versus něco, co má 7, no tak jako aspoň ti to nějak protřídí ty věci, ale to spíš taková jenom pomůcka, ve výsledku je to pak stejně o pocitologie. Pocit, no. Nevím, jak to říct jinak. OK. Díky, Honzo, za super přednášku. Mně se docela teďkom zrovna týká dost. Protože já bych se tě chtěl zeptat, spousta lidí dneska jde z mobilního trafiku. Mm-hmm. A u nás jako šel, u nás teda docela dost. A jestli bys šel jakoby dneska, já teď nevím, jak ta vaše apka jako fungovala, ale jestli bys šel do toho, že prostě ta apka přidává jako další hodnotu právě pro ty mobilní... Jo, hele, to jakoby v podstatě to, co jsme si mysleli, že ty smartfony prostě bude mít každý a bude všichni používat,
To je samozřejmě pravda, akorát, že to přichází pomalejc akor do téhle sektoru jako fakturace a účetnictví, a tak to tam přichází pomalejc, než jsme si jako obávali nebo čekali, že to bude. Jo? Že ty lidi to už je používají. Kdyby jsme je neměli vůbec, tak by to bylo horší. Teď my jsme to hodně opravdu vyřešili tím, že na Vánoce 2018 jsme pustili novou verzi, celou webovou, která fakt na mobilu prostě funguje úplně perfektně. Jo? Že ty mobilní apky, bude to lepší, až budou na App Store ta mobilní obálka, jo, v který bude ta webová verze, ale vlastně nám to tak moc nevadí. V podstatě všichni lidi, kteří se ozvali, že něco v té mobilní apce nefunguje, a my jsme řekli, hele, používejte to na tom webu, je nám jasný, že prostě to není ideální, ale jako vlastně to funguje dost dobře, tak v pohodě, vyřešeno, nikdo s tím neměl problém, protože fakt zjistili, že to jako funguje suprově. Čili dneska, kdybych dělal aplikaci znova, tak prostě mobile first, a kdybych dělal SASovou nějakou takovouhle aplikaci, tak prostě ten přístup toho, co my jedeme na Railsech, takže my jakoby těžíme z toho, co ty Basecampové si udělali pro tu svoji aplikaci. Tam jsou prostě Turbolinks, který ta aplikace je hrozně rychlá, když se to zabalí do té obálky, že to bude to mít zjednodušeně, jo, když to zjednoduším, budeš mít nativní menu, ale to komunikuje už ale normálně s Railsovou aplikací, že prostě vyvíjíš jednu aplikaci. Jo? Prostě vyvíjíš jednu aplikaci, která je mobile first, všechno, samozřejmě všechny funkce, které děláš, tak od začátku ladíš na všechny rozlišení, ale pak už jenom prostě to zabalíme do té obálky, kde už té údržby nebude tolik, protože prostě tam se tam měnit nebude moc. Jo? A jinak prostě vlastně nebudeme muset ani pushovat nový verze, protože ta nová verze bude s každým deployem, bude nová verze, protože to bude automaticky komunikovat s naším serverem. Jo? Čili řešení, které vidím já teď, je tenhle ten přístup. Že jako... To znamená, že vlastně pro tebe je důležité, aby jsi to vlastně dokázal všechno řešit in-house. Jo. A jakoby... Zase, můžu jenom říct, kam dospěli ty basecampáři, který... Teď jich je 50, že jo, a mají prostě obraty úplně jiný, ale mají už i svůj tým jako in-house lidí, kteří ten mobilní vývoj dělají a jakoby zkrášlují tu aplikaci. Tam, kde to dává smysl, některé věci, které byly řešené tou webovou vrstvou, tak je přesouvají do té nativní vrstvy. Ale je to už jako, to je fakt jako leštění. Jo? Ten základ naprosto funguje fakt v pohodě i jenom s tou nativní obálkou. Někdo další? Můžu se zeptat, když o těch fuck-upech máš i nějaký úspěchy, nebo jsi řekli, to je ten moment, když to jsme udělali dobře, tohle bylo super. Já jsem hrozně takový jako low emotional, to já to jako moc neto, já to si zapomenu hnedka. Jako třeba ta nová verze, co jsme teďka pustili, tak z toho jsem měl fakt radost. Jo. To prostě, jednak to byl pochod smrti udělat, jo. To prostě... Na rok a půl jsme v podstatě zastavili vývoj nových funkcí a dělali jsme novou verzi, a to jsme ještě dělali jako jenom vlastně frontend se předělával. Jo? Backend se ladil trošku, ale víceméně backend zůstal a jenom se poladěval tak, aby fungoval s tím novým frontendem. Ale ten rok a půl týhle časové investice nám prostě dalo základ, na kterým teďka budeme stavět prostě. My teďka budeme slavit 10 let na Vánoce, tak já věřím tomu, že prostě 10 let na tomhle systému pojedeme, nebo na tom principu možná pojedeme ještě díl, protože podle mě to je fakt jako... Kdybych měl mnohem větší jako finanční kapacity a vývojářské kapacity, tak stejně asi věřím tomu, že dojdem k tomu, co mají ty basecampáři, protože ty tohle všechno mají, a nakonec prostě stejně ty vývojáře nativní používají k tomu fakt leštění těch detailů, ale základ toho je, že dělají vlastně jednu verzi v tom webu. Je. Takže nová verze. No. A ceník jsme tenkrát docela změnili dobře. Jako, teď už zase vidím v něm taky nějaký... No, to se nedá. Já jsem furt nespokojený. Člověk si vždycky pamatuje to, co se jako nepovedlo, protože to ostatně je prostě miliony drobných věcí tak, a říce, a není nikdy jako velká věc. V podstatě ne. Třeba my jsme uzavřeli spolupráci s Komerčkou před rokem v březnu, a tak to si pamatuju, že to jsme jako byli rádi, že jsme to jako dotáhli, protože to, já nevím, jestli jste také s korporátem něco dělali, ale to je zážitek. Ale tak to jsme byli rádi, že jsme to dotáhli a ty výsledky jsou
Takže to je asi jedna věc. Já se bych si vzpomněl postupně navíc, ale... Tak možná nahoře u piva. Tak, díky. Tak jo, díky Honzo ještě.